Představujeme si staré pneumatiky znovu. Revoluce Geodyne Solutions v produkci energie. Představte si svět, kde vyřazené, zaprášené staré pneumatiky přetvářejí na palivo, které pohání letadla v oblacích nebo náklaďáky na dálnicích. Vypadá to jako stránka z vědecko-fantastického románu. Tento příběh se díky společnosti Geodyne Solutions a jejich průkopnické iniciativě přeměny pneumatik na energii dostává z knih do reality. Pojďme se ponořit do světa přeměny pneumatik a objevme její nespočetné výhody. 1. Řešení problému s pneumatikami. Každý rok dosáhnou miliony pneumatik konce svého životního cyklu. Pokud se na ně nebere ohled, stávají se z nich environmentální hrozby, zabírají obrovské plochy a vytvářejí líheň pro škůdce. Řešení Geodyne využívá tento odpad a přetváří potenciální environmentální katastrofy na cenné energetické zdroje. 2. Palivo pro budoucnost. Palivo pro letadla. Cestování bude působit o něco ekologičtěji, když si uvědomíte, že letadlo, ve kterém se nacházíte, je částečně poháněno znovu použitými pneumatikami. Biodýzelová vozidla. Na silnicích nyní mohou jezdit na čistější, udržitelný biodiesel vyrobený ze starých pneumatik, což znamená posun směrem k ekologičtější dopravě. Palivo pro lodě a náklaďáky. Náš námořní a nákladní dopravní sektor, které jsou klíčovými součástmi globální ekonomiky, mohou také těžit z tohoto udržitelného zdroje energie. 3. Elektrické sny. Kromě paliva se transformační síla starých pneumatik rozšiřuje i na výrobu elektřiny. Představte si domovy a průmysl poháněné energií získanou z vyřazených pneumatik. Je to udržitelnost a inovace v jednom. 5. Ekonomická a environmentální efektivita. Proces přeměny pneumatik na energii není jen o opětovném využití odpadu. Je to ekonomicky životaschopný model. Díky svému inherentnímu energetickému potenciálu představují pneumatiky nákladově efektivní surovinu pro výrobu paliva a energie. Navíc, snížení počtu pneumatik na skládkách výrazně snižuje emise uhlíku, environmentální znečišťující látky. 5. Vytváření pracovních míst a rozvoj dovedností. Takové inovativní projekty nevyhnutelně vedou k vytváření nových pracovních příležitostí. Celý řetězec nabízí možnosti zaměstnání, od sběru a přepravy starých pneumatik, až po jejich zpracování a přeměnu. Navíc, potřeba specializovaných dovedností v tomto specifickém sektoru otevírá cestu pro školící programy a iniciativy na rozvoj dovedností. 6. Snižování závislosti na fosilních palivech. Přechodem na alternativní zdroje energie, jako jsou ty odvozené z pneumatik, postupně snižujeme naši závislost na neobnovitelných fosilních palivech. Tato změna zajišťuje udržitelnější energetickou budoucnost a pomáhá stabilizovat ceny energie a zvyšovat energetickou bezpečnost. 7. Inovace pohání další výzkum. Úspěch iniciativy Geodyne Solutions vytváří prostor pro další výzkum v oblasti přeměny odpadu na energii. Když se otevře jedna cesta, otevírá to možnosti pro zkoumání dalších odpadních materiálů, které mohou být podobně přeměněny. Na závěr, pneumatiky, které byly tradičně považovány za prokletí skládek, dostávají novou šanci na život. Díky vizionářskému přístupu společnosti Geodyne Solutions se to, co bylo kdysi symbolem odpadu, nyní stalo majákem udržitelné energie. Když jedeme autem nebo letíme, pohánění energií starých pneumatik, se neposouváme jen vpřed, ale směřujeme k zelenější budoucnosti.